Aha, aha, ty mu začal střílet hned. Hnedka ví, odkud to přišlo, to je zajímavý. Dobrý den. Paní, co teď, paní, co teď děláte, paní, mám tady trošku problém, ale jeď. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou, vítám vás u dalšího dílu ze hry Start Over. Tak a jsme tam, kde jsme minule skončili, prakticky v tom samém okamžiku. Já jsem jediný, jsem teda tady dal dělat trošku tady ty prkra změny do foroty, tak jsem tady nějaký vyházel. Tak, do minule jsme teda tady vyzkoušeli si stavění, že jo. Něco z toho vybudujeme postupně, nicméně teď bych si zkusil někam je taky podívat trošku po světě a využít toho mýho šemíka, který jsme minule vůbec jsem si to nějak nevšímal, že jo. Takže já tady, čekaj, toho kontrolem vyhodím. Ajaj, zase problémy se stykováním, koukám. Vidím, co nevím potřebovat asi sebou, ale dokladil se, jaký klidně můžu nechat. Ne, tak tohle zařízení budíš. Cajk, tak, nějak. Měl by teda parák na tom s jídlem, no ty. Tak, mám tady teda ten úkol ty dvě zvířata, že ulovit, to bych teda udělal rád teď. Ne, očkat musím vlastně takové. A tam teda ulovit dvě zvířata, což bude typu teda nebo třeba ten olej na tu fotčku, tak uvidíme, jestli to zamíří potom k tomu. No, dvě zvířata, jo. Já už teda, musím to nepočítat, to jedno vlastně. Tak, nemám dvě, mám jedno. No, mohli jsme to spojit možná, čeká se ještě napnu, už vyrazíme s výletem. Tady se pojá první u nějakým otazníku, co to znamená. Tak jen tady na ryby. Taky jsem zjistil, když se spouštěl, že jsem vypínal, že ty typy, ať mám neskáčovat, tak. Empty flask. Jo, drink. Tak jsem zjistil, že jsem tam měl nějak, nevím, jsem mi tam zapl peaceful, nějaký extra peaceful, ale peaceful mod, no něco dobrá. Si znamená, že ty zvířata měla mě útočit, jak možná to bylo tím, že jako ty, že tam věci mě nějak nevšímal, a tady ty zvířata, tak možná to bylo tím, že jsou extra, nevím, míru milovný, že vlastně u něj prostě ty zvířata. Tam něco běhá. Ty vole. Můžeme zkusit, no ale. Čekaj, s tím se tam nedá házet, jo. Jo, už můžu být někam pryč, no tak dobře, tak ty jo. Jedem. Splníme to snad na výletě, využijem šimíka, trošku se projedem po světě. Nazdar, kámo, mimo asistu, vůbec neužil vy toho video, v tom videu. No. Tak, a já bych... Myslím, jak je tam mapa velká. Když se vydám. Když je tam. To mi něco mělo vejde. Ale myslím, že shift je sprint, ale... Skáče jako to, ale... Máš už shift, že mi nějak přidával, to se mi úplně nezdá. Na tom koníku, kaž je vůbec tak nějak... Vypadá, že ano. Někdo potom po levý straně bych něco mělo být. Tak to je dočíhnem. Nekouknem. Jako si říct, já po tom prvním díle, co jsem odehrál, jakože jako funguje ta hra asi líp než teď, když jsem si dělal ten první pohled. Vidíme, jak moc to bude zábavné, co to je bude za náplň. Jestli to nějaká bude, aby to nebyla taková klasika, jenom postavit něco. Nic víc tady dá se dělat. No něco vidím, nějaký zvířátko. Zvířátko, co to bude zač? Má to na jelena, tam jsem něco viděl velkýho, to vypadá na bice noha, tam už vidím bráky, to bude asi ono kam máme dorazit, ale abych přeci na nejdřív ještě zkusil. Tam je všem něco je. A té cestě vidím, jo, vidím dobře. Nevím, já nevím, jestli by nebyl lepší den uhazicího štěp na tady ty věci. Nebo tak už, jo, něco takového. Vydržím jí po chvíli. Já se tady budu potýkat zatím chvíli s jelenem. To je zvuk. Ty vás jsem chtěl říct, zrovna to byl tady jelen, jo, jako. Takhle klepe zubama, se bojí, nebo co. Tyba. No tak. Jsi zmetek. Zahni směrem ke mně, a ne, ty na tu stranu. No tady, když jsem to nedal pozor, ty vole, jsi parchant. Ty vole, jsi něco lepší osad, ty vole, jaký luk, ne. Ty vole, no tak. Jo.
A myslím, že byla lepší ten tuhle bizon, ale... Jo, jedna rána. Druhá... Oh, dobrý. Tak. Jedno zvěřátko máme. Tak, máme bizon, za ním je hned další, vidím. Nás někdy viděl, že se nejpobíhal, máme něco. Má skoro tak jako bizon. Skoro. Kaž, chytlen? Ničí se 100 ze 100. No, no, tady vidím 100 ze 100, jestli se ničí, nebo nevím, že ty vole... Hent to. Aha, nevím, jo, aha. Jo, tak když nejsou peaceful, evidentně, aaaah, na pytle. To jako do mě pustí, jako sám od sebe, jo, aha. Tak to je dobrý asi, no ty, já tak pojď, no, říkáš si o to, chlapče. Jo. 3, ne, dobře, já bych se snažil mě trknout. 4, čtvrtá rána, dobrý. Kapitána, ale oh, dobrý. Nic tragického, je to, dobrý. Kostřička, tak máme splněno, vybudu a furnace, jasně. OK. Že jsem třeba nějaký ten volej, že jo, tam stuku udělat. Cajk, to máme další bizon, já nevím, potřebuji ještě ty kostry tady. Se tady povalujou. Co je nějaká bariéra přede mnou? Ale nic, já jsem tam těm, máme něco nějakým těm baráčkům. Já zase smím zdržet. Tak, jedem. Jedem všem do. Maso jaký máme, ale ve mě ten bizon, máme ho nic. I na koni. Tak asi opravdu, jak jsem měl ten nějak omylem extra peaceful mod, tak... Nebyl by zhodně zmizel, mi před očima přímo, ne? Dej byl, tam... jo, aha, tam jsou nějaký, a vidím nějaký dýpky, aha. Oni tam čtyřkolku. Tak to nevím, jestli úplně bude. Na to tam líst. Oni na mě mají dva ty týpky teda. A to, takhle podle toho postoje, že mají zbraň teda ke všemu, no, což tyhle. Asi, no, do zadku díky koukám nechci. A ne, to zkusil bych, ale. Vidím jedno, druhýho minimálně, jenom čtyřkolku. Nějaké stany. Tunu zvířat okolo, to tady je jelen. A ten jsou, ne, vidím tři už, ty vole. No to nevím, jestli s tím oštěpe, ale já i bouchačku každopádně to vidím. No, dobře, no, podívejme. Dobře. Tak vážně, jelen jde po mně, nebo co, opravdu? Opravdu po mně i jelen. Čičo, no vypadá to, že jo? Dobře, říkáš si o to, ty parchante. Víš, že jsi nezačínal. Klepe zubama, to je dobrý. Bo to je zvuk. Cajk. Dobrý, jo, tak maso ke mně chodí sama nakonec vědně. Kolik to máme nakonec? 14, krása, 7 kůže, 10 kostí. Tuk. Dobrý, jak jsme uspěli, tak jdem dělat fotčku teda, no. Že víme, že to jsou asi nějaký kemp. Já se jako se spíš nebude nějaký obyčejný barák třeba na polezení. Nejsko něco vypadá, že něco možná bude. Není bude vidět dobře. A tam nějaký flag shooterů. Tak je na něco dole blízko, ještě to je docela. Co to je? Tučňák. Ne, to není tučňák, ale šlo to po dvou, viděli jste tam to zvíře. Co teď tam... Vole, co tam teď běží dozadu, šlo po dvou, ale co se teď tučňák. Tady. To šedem. Vidím vlastně, jo, vidím na kompasu můj pelech. Krásná práce, no vidím, jak jsme uspěli. Zjistili jsme, že se asi po něm zatím nepůjdem. Že nějaký kouš, ale jak z dálky je postupně po jednom likvidovat, nevím, uvidíme, můžeme to zkusit potom. Já jsem tam něco viděl na tom workbenchi, jak jsme si postavili. Jako blunderbasu jsem tam viděl. S nějakou ty mušketu prastarou slaboučkou. Jo, dva kvaž treka, jo, jsme dojeli, to na ně zdalo. Du, a jsme doma, výletu, výletu. Prudí tady nikdo, nepamatuji, že tady je klídek.
Já jsem podozíral, jestli přijde ta vlna nebo ne. Nebo něco ukazovalo. Tak, všem do, máš volej. Není teď čas, výběh. Dobře, tak jsem si tady hned našťouchám. Nějaký dřevo, jsem lepšího dal dělat. Hentý palivo. Pistolec, to se jako neníčí teda. No to jenom neukazuje, se ničí a jednou zmizí. Jak moc tomu mám věřit? Jsem se potřeba nějakou látku na tu forčku, jestli napletu, ne? Nevím, teda znamená proč látku. Tak. Fibřík. Bobřík, tak. Jaká? Co na fiberu není? A se z toho rostou stromky potom dál znova. Poznáme. Poznáme, chtěl do schody asi co tady nahoru. Taký. Zajk. Tak, furnis, jo, to jsem viděl tady teda. Měli. Pravda. To není úplně dole, že jo, jo. Jo, dřevo, 10 kamenů, nevím úplně. Organický olej a prkra. Dřevo prkra. Vyť měl, organický olej, jo, jo, ten ne. Animal fair, taky, Adral, sačka, jsem dělal tady. Co tohle, jo, tak bolík obyčejný, tady to. Animal fair, jo, látku, jo, to třeba, jo, ten organický olej, třeba látku. Jo, takže kolik mám fiberů, moc ne. A nějakou látku ještě, tak. Dobře, takže teď již. To dám to a jsou kosti. Tam narvem. No vážně po desíti, no vážně. A dáme vyrábět teda. Šetřen, no na dva jo, ještě látka mi chybí, to můžeme dát dělat u mě. Zatím, kolik tam je na pět, máme zatím. Cajk. Šup. Čup, čup. Tak. Kamen. Ještě jeden tento můžem. Psych, to jsme měli dřevo, pěkno si vezmem. Tady mě nadělání, další jelen, jušku, taky je to pekhen. A jo, ten žudr, 6, málo. Není, aspoň tady jušku klidíme. My si ty kameny taky se tady budou obnovovat nebo ne. To opět nemůžu říct, nemám odpozorováno. Doufám, že ne, aspoň tady ty přikáželi v rozvoji mého hnízda. Máme. Cajk. A hop. Takže tady. Takže, dřevo tam bylo, nějaký prkno tam bylo a tam bylo. Lost Craftingos tohle. Tak, teď já kostku už. Tady tam Landerbasa jsem začal, že potřebujeme ingoty už začít, asi budeme peci vyrábět. Šípy střelit prak do šípu. Opravdu. Jsem moc neznal, či... Sufu, no, tak ty vole. Tak ty vole, jak je přijdu k uhlí dřevěnýmu. Třeba v té fotce zrovna, kterou za chvilku bude vyrobená. Čky, ne. Dáme to je železo třeba zrovna. Ne, to je zrovna měj teda, nemůže. OK. Dobře, a železo teda... Vypadá jak... Ne, to je... To byl sekalec. A tohle, co to je? Kamen. Je to litium, jo, ty vole, to úplně nechci asi teď. Momentálně, ty vole, železo mi dejte. Obyčejný prax prostý železo bych prosil. No, třeba jako první asi, ale za ingoty všelijaké. Všelijaké, budu se asi vyrazit někam na výlet. Já chci vás nějakou zbraň, ale zkusit ten přepadnout, ten kemp, ale to dopadne úplně, co tohle teda? Co to je, to je titánium pro změnu, probovat kolik tady těch ty vole. Učení železo, tohle.
Jo, vylezl. Na, jsi na ty kozy. Opravdu, já teď to nemám místo, když konečně jsem se dopravil. Tak, prosím, železo sem. Počkej, jak nemám místo, no tady, aj, no, kolik sem to vejde. Kolik zase stekuje pro boha. Jo, tam sulfur ještě mezi tím, aha. Taky. Já, no, tam můžem zjínat, počkej, tady neměl pát ten sulfur, teda v tom případě asi. Cajk, takže sulfur. Napušný prach. Máme tady různé vzorky, jiné rudy. Dobrý, no tak jdem. Jen to spíchnout, postavit, rozjet. Dneska žádný meďko zatím. No, ale tady budou málo poměrně rost. Tak. Jsme doma. A jsme doma z výhledu. Nakonec by ty dveře byly možná lepší z té strany. No, nakonec asi s obou. Si bude něco ven, tak bude takový zahrádka spíš. Dvoreček, tady přibude přístup. Zase klasika. Takže co děláme? Bereme si forčku do ruky a někam jí plácnem. Ne. Vložíme sulfur, vezmeme pec. Vložíme pec. Já bych potřeboval. Tam dál je spíš asi, že jako plánu, že je sebe. No, to je to velká moje klasika tady jedna, která bude merandička. Ale tady bude, tohle už jako kraj baráku, ještě před to přijde na merandičku, jasně. Takže tu bude barák, tady bude vchod do toho baráku zase. A zase, že jo, klasika, tady bude nějaký kuchyň, vaření, takový bydlecí část spíš, tady jako ale kraftící zase. No, třeba dozadu nějaký východ ještě bude. Takže tak, no, nevím, to třeba teď rád jsem, když s tím mohl sem fláknout. Což znamená, no pytle, to mám zase zrušit teď. Vzít něco jiného třeba, tak, to znamená vzít si stavební pláne. Odložit ostatní bordel. Zatím, ježiš, to maso taky třeba se nějak zbavit. Co to nám žádný dřevo? To zmizelo všechno dřevo, tady nějaký je. Zavaření, prkna. Je tam tak málo, jo? Jsem se, že mám víc těch prken, počkej. Jo, se jsem je, jo, se nebral všechny vlastně. Tak, takže ještě nějaký naděláme. Tak, dám dělat. A tak. Ještě tady rozšíříme. Ne, tohle stanu aspoň. Nemůžu. Aspoň já tu. No, čekaj, fučku, tak. A ještě něco. Ne, to je nějak na vodně, ne, ty od těch prkem mi zbylo. Nebo mám počítat. Ne. Dobře, jo, už mi došlo. Cajk. Dobře, v tom případě vezmeme kladívko i do ruky do pytla. To musím jít tady, tyhle. Tak, dobře. Jedna, která placeneme tohle. A tohle to workbench je zrovna. Můžem. Jestli tady bude nějaký růžek, nevím. Tři nějaký předek. Takhle. Je to možný. Páto, že jo. Cink, furnis. Dobře, tak. Vyrobit volben štírva, hned to jo, to si nesnad ne. Takhle z hurta. To až tak do budoucna se myslí asi, ne. Čekaj, takže když tohle splitneme. Vezmeme jako fuel. Vezmeme si, tam jsem stačil železo. Železo. A nevím, mohu sem. Sem. Zaprn to, už se to taví. Bude to sem frkat. Hotový, doufám. Dobře, ale počkej, já jsem viděl nějakou měděnou, že jsem taky měl, můžu já tavit. Potom, jsme se to tady nějak doufali. Já i se obávám, že to dříve asi bude málo. OK, no, počkej. Aspoň trošku na to maso ještě střevem. Víc. Tak, jo, ale první cihlíčka, že vezná, je to tady. Je to tu.
Letadlo? No opravdu, já slyšel letadlo. Co to, to je jako nějaký airdrop bude. Tam se říká, něco tady hučí. No, co se děje? Nějaký airdrop, nikdy nic nevidím. No, to prvě vypustí. Na kompase taky nikdy nic nevidím. No, co se děje? Nebo to jenom tady prudí. Vidím, oni se tady lítají a já musím tady běhat pěšky. Vizon a další. Takže co? Takže tam dáme to maso teda a jde fuel, vole. Here and here. Asi tam třeba nějaký dřevo pravděpodobně. Jste zase. Nezdyle, tam má zvuk. Já odsud další bednu, já odsud dřevo a odsud tyhle všechno. Čiže neměl, já jsem se obrat, jsem to sdělával, že tohle, se tě necháme. Ježiš, no jo, opravdu, ty vole, ne. Díky, díky, až... No tohle tam je furt vidět, až pod nos, díky, no tak ty vole. Jako náhoda, že to na tady dopadlo, nebo to padá opravdu jako... Takhle pod nos. Tak co tam bude? Koupen? Ježko, Maťoch, čekaj, něco jako můžu vzít. Asi můžu, ne? Čemu jí můj tady byl? Jaj, no jo. 70 kilo další unesu, no prosím, prosím. Čekaj, puchačka. Hrám náboj asi, ne? Print, kobal, železo, co to je? Jo, RPGčko. Jako, jo, to je munice jako RPGčka, jo. Jo, a soudka. Dobrý, učkej, já si musím být tady, ale... Vidí mi to tady ten můj ten, no tak tady trošku pak zkrouhneme, až půjdem. Dropan, ty vole, tady toho jadu, kobalt. Pinty, náboj do RPGčka. Jo, nějaký benzín a propan, ty krosu. A čekaj, jsem tady kde skočil, ještě něco tam tady. Tady, tlumič, no. Tlumič, čekaj. Můžu na to asi na co. To asi nevezme tlumič. Zásobník, předek, hledí, asi nedám co, nedám. To asi bylo jasný. Dobrý, OK. Dobrý, a zmizí to nějak časem. Ráno všechno, tak prosím, prosím pryč. To tady neprudí mě. Dobrý, no tak tu jo, ještě náboje může mít na ty hejuláky tam klidně z fleku. Klidně z fleku. To vypadá. Já, no prosím, tak máme 30 železa. OK, tak jsem na tom váhově, no tak ty očkej, vyjde se někam železo tady, dřevo, do mě jsem chtěl říct. Co na sebe za zvuk? To je furt slyšet nějaký ty divný zvuky. 5 hodin, no, no. Doufejme, že tam sice běží ten čas do další vlny, ale nepřijde. Když jsem si ji vypnul. No, no. Pytle, no, já nemůžu zbraň do pytle, mám tu bouchačku, ale nemám to pytle, nebo ten nůž aspoň. No, Jesus, tam je tam nějaký náboj nahoru, ne, není. Nebo můžu s tím doufám aspoň podat. Jo, dobrý. Uf, nevím, jestli to šlo rychlejš. Ještě tím uštěpem. Dead Wolf. Pytle. Mě přerušit při práci. A, co to bylo? Do pytle. Vlohl se až. No, ne, už těp nevadí, tím možná to asi líp. Kurník, vůbec neviděl. Mám hrabu v inventáři. Ne, pytle, já můžu... Dobře, dobře. Free jump. Ty vole. Kde je? Ne. To blbě se trefuje, jsem s tím nechat. Tak, já jsem byl když na nějakém dřevu, jak vidíte. Trošku jsem si tam rovnal. Tak, dobrý, máme palivo. Palivo, tyhle tohle nezmizí, nebo? Zmizí nějak časem. Jsem chtěl dotiž. No, takovou ta kostřička. Klipáleny. No, proč? Recept. Když už to zakrakovali do toho masa, 14, 18.
to může hovořit, ty vole, tak tam to zapomenu, ty vole, to tady tam dá. Tak a teď. No, využít celou dobu zbytečně. Nevadí, nevadí. Vypadám to na pravý a máme tu jak květli. Vypadá tady, já stále železo. Čílíček máme. Jo, tam to nedám, tam už je maximální váha, tak do baťohu, jo. Čekaj, jo, to už vůbec nemizí prakticky. Když tak na to koukám. No i když počekám, bylo 40, jo, no tak jako. A mělo to stačit tady ještě na tu dudu. Brý, ok, a další dáme dělat prkna. Čekaj, jsem tohle chtěl, no tam něco v tom mám ještě. Vlastně, čekaj, no to, ono to vypadne, že jo. Přiším. Tak. Trošku to tady šoupem do strany víc. Ať to tady nějak tak nezavádzá moc. Tak. To jsou ty věci. Zabral jsem je. Vždycky. Třeba nic nevidím, oči mám baterku vlastně někde. Tohle jsem chtěl. Čekej, kam jsou ty věci? My jsme spadli pod to nějak. Hej, ty vole, tam bylo zrovna... Já jsem to vzal k sobě, nevzal. Že ne? Jenom jsou pod tím někde. A defektní. Já nevidím tam nic. Ty vole, hej, kam to zmizelo? Ne, něco slyším. Medvěd. Medvěd, který mi tady chyběl. Já furt nemám ty vole ten voštěp. No, prý by ty zvířata jako mají potíž, nebo i ty lidi teda asi vylíst schody. Nebo jaká ty základy, takže když si postavíte verandu právě, tak tam můžete bojovat. A měli byste být v cajku celkem. Celkem, počkej, ne, tak já nevím, na tu bouchačku zatím můžeme schovat, když pes tak do ní. Nemáme náboje. Pytle, udělat. Trochu sám nejdřív, jo. Když se nějaký rozstřím, že rozfrcení se nestekuje, nebo asi zase. Je otravuji, vydrž, já se trošku jen podárek, tam vydrž, pojď, vidíš, vidíš. Ale no, se zase, no, nestekuje, nikterak, tady kolos, všude kolos. Hrozný ingoti, tady tím můžeme skládat. Blueprinty, kobalt, tady můžeme skládat. Jdeme si bednu další na maso. A dobrý, zatím místo jsme si udělali. Tak dáme ticho. Tak, já potřebuji, co třeba prká, že jo? Počkej, ale on to vážně zmizelo. Co to je pitlíček? Jo, on tady nikde. Pytle, to je dřina. Jo, a chtěl jsem takhle tu bandič nějakou. Zabijím ho, nebo? Jo, dobrý. To se to neplatíš, to dělám takhle odsaď. Dobrý, no. Tak, když to měli. No, není věru moc těžké. Pytlet, se schovám. Ježíš, no doufám, že nebude takhle trčet kostra teď, jo, super. Trošku starší dalí to tady bude. Tak, další meso, jo. Tady, jdu další. No, jdu. Ne, já potřebuju ty už tu bednu, teď třeba nějak ty mám strašný tady chaos tom. Tak se to začí zbavovat to inventáři, co mám počkej, tak bedna jo, se vyrábí. Počkej tady, ne? Myslím, jo. Takže vlastně Ingo, nějaká vojenská, nevím. Asi nějaká opevněnější. Tady, no nicméně tam zase nejsou ty vole, myslím, že ty prkne, ale jsem u sebe, nebo nějaký dřevo. Maminko. Asi 20 prken, teda. Se to nějak zbavíme nejdřív. Jsme na tom.
taky kus žvance s náma. Potřeba látku na tu bendičo. Ty vole, strašidelný. Blububu, ty malá. Strašidlo. Čekaj, kolik jsem třeba tu látku na tu bendič? Tři. Zkusím aspoň použít, co tady jak vypadá, ještě se taví stále. Dva nejma rybičkama. Halo, už jako jedna, jo. Jedna. Zde, když to skoro se přidalo. Dobře, nějak jedna, no. Zachle, ty se to bude rychlejší trošku. Denis, fish. Dobře, ok. Ježiš, co to je tam? To je co panáčku nějaký, ty ve ten. Co mu říkal. Mu zvířeti. Ty jak se to jmenuje, hrga se nespomenu, to je jedno. Raccoon. Jo, máme. Počkej. Nebo to, počkej. Teď to bylo víc, ne, mi přijde. Teď to bylo víc třetím nohem. Například ta bedna, nebo to jsem dělal u sebe. Aha, to se dělá u mě ke všemu rapidla. Čeho má? Jo, za dřevo. Dobře. Kali, co jdou čekám na prkra, ty vole, zase mi se zdá. Tak. Je to boj, tak. Už to, já jsem u foni. Počkej, co se děje tady. Ježiš, on dopouští nějakou tu, co se děje, co se mi to dá? New item crafted, to je, to si bude bedna, počkej, co se stalo? Co mi to udělalo? Zvláštní. Jasně, co dělá? Co to dělá? Co to znamená? Můžu potom vystřelit nějak. Zašáhnu, nevím čím. Tím RPGčkem to pak vzít můžu. Cajk. Co je tohle měď? A my na tím nepotřebujeme, zatím máme. Mat přesvěšením. Tam bylo sulfur, já to uhlím, a kde se to uhlí, teď nic nedává uhlí, žádný. No, nic vyrábit nemůžu. Jo, ale to maso bys taky mohl stekovat možná. Bude dost bodlo. Tak, dobře, tak jednu bednu dáme sem. Už rádelní spíš. Tak, můžeme trošku čít třídě tady. Konečně, počkej, Aimelfeda, tak jaký spíš. Máme asi sem na kraftění, tak jako jídelní, co ještě máme za bordel. Kosti to všechno tam, rybičkes. Tam můžeme dát. Zatím nic jiného ti potřebovat nebudem. Tam bylo Denis a Čuňák. Tak ještě další 8 más, no dobře, to je nechám asi zatím, protože. Mandáně asi mám co jíst, myslím. Třeba to bude potřeba nějakou zahrádku nebo tak maso. Ano, jo. Tak. Tak. Co je ty? Ufo, mě to určitě jen tak, si myslím. Ale tím nevím, co s tím. S těma ufonma. Dobře, tak. Teď potřebuji. Trpáme, nehoříme. Hoříme zbytečně. Takže to jako takhle tyhle celý osvrcený zase už. Tak tohle. Takže jak tam... Čekaj, tady naší tuk, ten jde tam. Co to se... Jo, váhám. Takhle.
Já ve stone, sulfur. Čekaj, kde mám ty dva? Já jsem se strčil kam jinam ještě. Ještě, tak, můžeme nechat ole. Liška, no jo. No jo, holčina. Tohle. Ne, počkej, to není to skladiště, tady je skladiště, ty vole. Počkej, titanium, jo, furnace vidím. Furnace vidím, takže to dáme tavit. Naši rybotu, k tomu taky všude. Počkej, v čem jsem, vedete tamhle, jo. To tam můžeme nechat, to tam můžeme nechat, kámen se vydáme. Dobře, ale tím necháme na straně, tohle tím se uklidím, ať hra chaos. Měď, měď. Ještě nějaký železo, ne, měl jsem. Tady. Tady, tak. Super, látka, tak můžeme nechat další. Koza. Další kosti, nebo tu, která se všechno odstěhuje. Co tady vedle mě děje, ty vady, něco se pozdívá. Samé to, tyva. Já to chci zastřelit, nebo něco s tím udělat. Chci si pořídit házecí oštěp asi. Bych na trojšách, lépe. Tak, co ještě dál máme teda? Čekaj, tak tohle můžeme vyndat. Sulfu taky nám dám do té bedny, se nám vejde. Empty large battery. Baterku velkou, prázdnou. To je něco úplně jiného najednou. Musím ji proskoumat. Ty vole, nejde vlastně asi, si myslím. No, moc nepomůžu takhle. Možná takhle bych ještě jeden pro pantánk, bych se mohl narvat. Ty vole, s tom bych se mohl narvat. Ty nábuje bych se mohl narvat. Tak, chci ještě dál dřevo. Je tu baterku. Zumič. Bych se mohl dát. Bych si blíž nechal, jsem furt dále sem. Tohle, tak, čekaj, se ještě nechám něco stavit, dobrý, jak jsme dál. Za ní až na ten, co je zase za zvuk, kde? Tady. Tady mu děláš něco s koníčkem. Kytuk máme. Dobrý, pánej, už to hořelo. Jo, můžeme vypadnout. Další jíbičky, no jasný. Ale tady se někdo umřít nemůže, ani říkali tyhle. Tady nepotřeboval ty rybářský pasti, tyhle, ty zvířata tady sem, ke mně chodí sami prakticky. Pod kudlu. Tak, OK. Co tam dělá, tak. Tak, hele, jelen. Tak, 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 tak. Jsem chtěl, co jsem chtěl dělat? No jednak jsem chtěl dělat prkna další. No to mě mrzí, že mi zmizely lučky, tak tady mě mám tu stovku, ne? Vole. Ten jelen má nicméně... Co je, to jako na mě útočíš, nebo to vré? Jako vážně. Musí se rozmyslet, no dobře, no, tak běž, čau. Prkne, prkne, prkne. Jdeme na další stovičku, prkne, tak, jsem chtěl jenom... Totiž... Konečně nevím, jaký... Ačka, jsou takovýhle točený, a normálně mi nejde s dovolením. Tohle, střecha. Wood Foundation, já bych mohl být schody nějaký, rozumí. Nebo... Čekej, vidíš mu to, aha. Tady to mačkám, tak. Ne, on řekl, že tam bude čekat ten jelen, diva. Diva, ten jelen jde debil, on ví, kdy má přijít, ty vole, to se mi snad zdá. Ne. Dám tam ty schody. Ne, no. Tak vážně. No, zmyslí kostro debilní. Tak jo. Tak jo, hodin. Bude svítat. Bude svítat, tak dobře, takže... Co tady máme dál na výběr? Outdoor backpack, no já nevím, jestli tady ten je lepší, nebo horší, jak to s těma backpackama tady. Tady to hrozný, a to bych skoro mohl. Ten blueprint se mi jde vytáhnout, potřebujeme tady na ty lepší ty jo, věci, blueprint nějaký. Aha. Spajky, to je amerikáka, krmení. No.
Klasická trapa. Střela střílí šípy. Aha. Na vlajku, točka, vidím, furny z šípy. Třeba, že potřebuji tyhle gunpowder na šípy, jo. Na co, není výbušný, ne? Snad nebo ne, ty vole, co? Takže... No počkej, to jsou možná šípy, tady to je, a tady to je spíš bolt, aha, tady to je rkuše asi. Jak železný ingot, jo, si kozy. Jste zase za poměr, 3 železný ingoty, 8 prken na 5 šípů, co to je za poměr, ty vole? Uvěřitelný. Ještě ne tak dobře. 8 lán, 10 prken, 8 lán, 10 prken, železoměď, lano, co jsem ještě neviděl, ne? Fine fiber, no jasně, takže potřebuji tunu fine fiber, jo. Ok, já to zkusím dát dohromady a zkusím si vyrobit teda tu kuš a nějaký šípy. Tak, já už jsem se doma, jak vidíte, mám tady opět návštěvu, teda. Jak vidíte, takže jo, trošku tady zpracujem zase, teda, no. Můžeme odejít, když tak. Víme, jo, to je chyba, nemáš tady. Píchám tě nebo tě nepíchám? Nepřijde mi. Jo, jsem asi vystrašil. Dobře, on se vrátí. Tak, byl jsem teda nějaký dřevo, nějakou růz jsem se přinést, tak vidíte, jak vytavím. Ani to zase nevyšlo všechno, takže jo, tady jsem udělal 100 lidí a tady to nějaký fragmenty z titánia, tady nějaký tyče. Takže tady další železo tavím, měď a tak. Dělal jsem tam nějaký bandage, teda když jsem byl na tom fiberu, léčil jsem se trošku. Tak, takže můžeme se zkusit se do té kuše teda pustit. A to třeba dát sem všechno, že jo, co to tam bylo, nějaký to prká, tohle. Zkusit nějaký to železo, že jo, udělal jsem tady další boxy teda. Protože, že jo, tady ještě to lithium to tam nevyšlo, že jo, už to se nepoberu. Tak, můžeme uklidit šumový box. Jdám. Počkej, no dřevo vlastně potřebujeme, že jo. Mám tam všechno. Crafting. Počkej, já jsem to chtěl, teda kuši, jo. Mě to chybí, prká. Měď, železo. Měď, a ne dřevo, prká. Máme měď. Tak, teď. Jo. A ty šípe, bolt, jsem viděl, bolt, jsem viděl. Co jsem měl? Shift, dělej. Železo a prkna, jo. Prkna nějaký další tady. Tady byl epetu. Tak. Šáti odložím dávají. Něco jsem chtěl dát, co? Snad ne. Jo, já třebu... No nic z toho. Jo, nejde kuše. Ježiš, to je ale obří. Vlastně nosit v kalhotech teda. Tak, a ty teda... Ty se nohají... Tady bolty, jo, kolik tam mám železa? Mám braky. Já nevím, po pěti, jo, tak já nevím, tak děláme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, tak. 8, 6, no, obličeho dal snad. Snad, tak počkáme, až se mi nedělá na to určitě, tak tady mám. Budeme se podívat toho kempu. Počkej, no, takže nemusím se učit a tam tohle. Asi stále nic nebude, to kladivo. No, jo, bez té zbraně, ofen tam nějaký náboje do ní. Do ní. Chci na tom workbenchi s dvojkou, myslím, udělat nějaký další workbench jako zbraňový pro změnu, jako na zbraně zase, že jo. Jste měli, no to tak jsem tady chtěl nechat nějak teda. Zmráno jako prase, až už má ten baťoch, tak to bude lepší. Tak. Čekej kušu. Ještě to myslíme. Se. Kušu dáme sem, tak. Šípe. Ne, oni jsou po 10, jo, to si děláte, ale opravdu už ty země trošku... Vandu dudáka. 30. Veď mi kaloty tyhle zaberu jenom šípama a kuší. Ještě nějaký. Ještě jedna várka, že jo. A můžeme jet. Na tom. Něco si žvýkáme. Myslím, že tady to máme dost.
Další masování tady. Tak, no, nevím, ty Benji měl zase tolik. A určitě on léčí to jídlo, koukám, to mě opravdu vylečilo. Jo, začalo pršet, no, chodem jste se asi všimli. Poprvé se tady změnilo počasí. Čajk, tak jedem všem do. Znova. Znova a lépe. Ano, potom se pojďat někam jinam radši třeba sem. Tentokrát. Jestli to třeba nebude něco míň bolestivýho pro mě. Což by znamenalo na někde dále, na tom kopci, na někde, v místech. No, není vidět, když se někam jedu úplně. No, to jsem zhruba tam zamířil. A to, kaž. Vlastně kolik hodin, já vlastně nemůžu nic držet, tak jsem jenom chvíli tam. Já nemůžu pojít kolik hodin vlastně. Asi zhruba, měl bych tam za chvilku dorazit. Tak, a vypadá to, že se blížím. Mám nějaký stan, nějaký oheň. Nějakýho týpka, evidentně. Uvidím se trošku z dálky a ze zora. No, uvidíme, jo, musíme se doplnit přestřelky. Ježiš, jo, tam nic, no, zase opět. No, ale jak to půjde bez střelní zbraně teda, no, ale... Tak, jsem tady, čekaj, já nevím. Co se stalo? Snad teď si ji přeházal, ale... Co se stalo? Ještě to... Zde nás být equip... Kde zase musí být tady, aha. Jako first nebo secondary. To má rovina dvojice teda, jo? Dobře, tak, ok. Tak, čekej, čekej, pšt. Uvidíme, jestli tady čo bude, nebo jestli odprásknou na první dobrou. To se vám za dlouho mě uvidějí. Jak vás blízko se můžu přiblížit, že moc jsou slepí. A jak moc dobře lítá. Tak to nevím, já. To tam nedoletělo ani, nebo já nevím. Nic neudělal. Když to lítá nad něj, co teď jsem to teď chcem zahlít. Počkej, to dělá vysoko, nebo ne. Musím mnohem níž, jo. Třeba takhle. Jo. Aha, aha! Jo, začal střílet hned. Hnedka ví, odkud to přišlo, to je zajímavý. Dobrý den. Paní, co teď? Paní, co teď děláte, paní? Mám tady trošku problém, ale teď. Co je tady? Co se tady vzalo, kde? Ty lidi, jestli mě jako dál nebudou všímat, prostě zahnali mě střelbou a... Já si mě nebudou všímat, jo. Co já mám? Kámen, doufám jenom. Ta ženská tady, jestli nejednou vzala, tady nebyla, ne? To je Lara Croft? Natália. Promluvit si chce... Nemám. Jakou injekci. Já tě vůbec neslyším, holka, ty v tom dešti. Sorry, já tě nerozumím ani slovo. A ty po mně vidně něco chceš. Injekci, no a... Nemám tady tu item. A co za to dostanu? Baby. Všichni takhle tady nacházím takhle náhodně prostě po světě lidi, jo. Staneš jinak do hlavy šípem. Nechci se k ně přidat spíš. No, ahoj, ahoj, kočko, kočko. Tady něco vypadává. No, pak zajímavě, to je pravda. Až na to litování jde strašný. Jak to tady vypadá s tím kempem, nevím, kde je ten strejda, co to po mně pražil, jak se na tom zdravotně, no, cíknu za chvíli. Asi. Tady je len, ty vole. Ale nech mě chvíli bejt, jo, tady mám větěný problém. Jeden týpek, ale kde byl? No, jsou tam vlastně všichni tři, nebo vám, kolik tam je teda konkrétně. Hej, hej, to se nedá, ty vole. Jo, už nevím. Ale jsem já zase nebyl úplně velici. Jsem nebyl úplně dobrý nápad s tou kuší jenom. Ať jsem totálně mrtvej, koukám, asi to ani nestihnu se léčit. Ale budeš to s tím, jak mi to moc nepřidá, no, asi. A jídlo, aha, tak to nepůjde asi. Je mrtvej. Jsem ho zabil asi, jako, no, chci na to dát Plan Fiber a tu bandičku, já už jsem byl teoreticky, jo. Při troši štěstí.
Troši štěstí, určitě kolik potřebuju. Ne, já budem srabit, jo. Strašně moc plant fiberu, to než já trhám, tak se mi tam obnoví všichni znova v tom kempu. Aspoň jednu. Tady o mě vidějí. Vidálky, jo. Mamle, vidím ho. Ty vole, hej, to se nedá přece. Počkej, to... Ale další, jo, tamhle nahoře u koníčka, necháš ho, já tě vidím. Máme. A to, že tam ten je taky mrtvej. Hej, dobrý. Tak já tady ještě, ještě se neraduji, ale ještě nevíš, kolik tam je kde. Už to všechno nebo ne. Jo, ta ženská, myslím. Ta neutrálního můžu taky tyho nějak pošťouchnout, vypadá. Kde jsou ty mrtvoly, to zase týdo všechno. Já vidím jednu, šíp můj. A! Jsem se nevzal, on zmizel. Počkej, ale z vás ani se nestanu. Třeba třeba tři látky a látku třeba jen 10, že jo. Kolik mám? A tak bych mohl, ty. Aspoň dvě bandage. A nevím, můžu se na ní podívat. Už. Už je to vyklizený. Nevím, jestli jsou další mrtvoly, ale jestli... Jestli z nich nedostávám, tak je to asi jedno. Šíp tak někam zmizel z něj. Halo, je to ještě někdo? Má to clear? Má to clear? Dobrý. Teď se s potížema ale vyčistili kemp, jaký? Já už něco slyším, jako už v dvíře. Muniční bo... 44 jeden náboj a 7 do shotguny, jo, to chcete říct. Panečku, takhle všechno. Teď to bude více, nevím. No, no, prostě jsme spáli nějaký. Já jsem 50, nevím. No nic. Borky. Jo, to je working case, to nic. Barel, barel. O, co bude sůl, dobře. Berem. Co dává, benzín? Ne. To nic, jo. Nestanu, asi tak ne. Jo, to nic není, zase na duch se jako pár nábojů, no. No, čívají nějaký, hele. Počkej, to je to, co chtěla. Léčí efekt nějaký opinoidy a alkohol, jo, nějaký, nebudete užalý potom. Asi box, nějaký box, ten box toho. To je všechno box jeden, jo. Ježíš, čapka, ten olej a nějaký nožík. Nějaký nožík jsme dostali nový. Haló, slečno, co dostanu za tu injekci? Co nabídnete? Vždycky, že si to nedám jen tak zadarmo, ne? Možná to něco nabídne, nebo já nevím, Hudson Mornings, všechno teda. Nějaký chálec, neměli jste tady dobrý, dobrá, pátu, že ne. Jsem brat nejde, takže všechno asi teda jsme tady vybrali, čekaj. Počkej, ne, tak počkej, já mám mířit. Ten box, ale jsme teda vybrali, ale ne. Tam jsme nedali. Ten druhý je už víc mých tady nabídne, teda asi ne. Všichni to tak říkali, že si můžu to napít, on. No, modrý barely vlastně. Cajk, to jsme vybrali. Tak. No, už je všechno, takže takhle asi nějak dobýváte prostě cizí kempy. Dobrý, jo. Ale slečno, slečno, kde jste, mám za to injekci. Já nemám žádný problémy s alkoholem a s návykovými látkami. Ten co běží, co tam má, nějaký barák, nevím, co to je, no, to je ruda. Tyba, kde je ta buchta, je tamhle. Kočka, kočka. Mám pro tebe dvě nabídky, jednak tu injekci, aj. A jednak nechci se nastěhovat ke mně, co? Bys mi pomohla trošku s takovýma těma věcma, co ženy dělají. Vyrábět náboje, těžit dřevo, rudy a tak. Tak ukáž, tak schválně, na to něco dostanu, co to udělat, pokus. Já tě neslyším za B, počkej, zase jako nic. Já tě neslyším prostě. Jo, tady. Jsem dostal, jsou to nějaký prachy a jakoby normální prachy a bitcoiny. Tady jsou nějaký automaty, který to směňujete, asi někdo no, trader nebo tak by měl být. Já jsem dostal jako jeden bitcoin, jo, od tebe.
Doufám, že to má tu správnou hodnotu, co má mít. A co je tady ta? Inzulín, produkce inzulínu. Glukózová produkce. Játrech, glukózy. Aha, já to poznám, kdy potřebuji jakou. Jo! Ano. Já neslyším prostě vůbec. Already. No, já to zkoušám, nic jako. Prostě jenom takhle. Když to mám, tak ti dám. A ty dáš mě něco. Dobře. To bylo čáru. Ne, tak ji prostě nemůžete evidentně nic udělat ani. Dobrý no, tak jsme se dali nějaké taje hry. Trošičku. Jako bandič, jdem domů. Úplně se mi chce pouštět do dalšího kempu hned. Šířím si já domů vůbec. Já no. Tam někde. Tak ahoj baby. See you. Když tak bydlím. Co dělá tak kůž, to jako na zádech a tak mi tady plápolá, jo, no to je super. Když tak přijde na návštěvu, bydlím nedaleko. Tam u toho, u těch traderů dvou, co tam stojí. Tak jo, takže dneska jsme trošku zase popojeli, máme fočku, tavíme, máme nějakou zbraň dostanovou. Zkoušeli jsme si první vraždění. Stálo mi to teda hektolity krve, ale přežil jsem. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Ať nepřijdete u další videa, streamy na mém kanále. Jo, příště se snad se posuneme trošku. Další nástroje vyrobíme, zkusit někdo spíchnout ten barák trošku taky, ať na mě neprší i mrvére. Jo, jsme doma. Jsme doma. Těžký, jak je teda daleko ten trader, ty vole, no jako. To je daleko, to je tak, nevím. Třetina cesty, už jsme k němu byli, to už vlastně nebude tak daleko úplně. Si myslím, že jsme ho navštívili taky někdy. Jo, ok, tak jsme doma. Šemík se dneska zahrál, trošku jsme se užili víc než minule. Jo, tak už není dobrý, jako ještě je to plápola. Moc. Tak, cajk. Jo, ještě na jednu věc jsme zapomněli. Trošku. Pálary, jo, to bere titánium, jede. Tohle slám nejdřív, tohle slám nejdřív. Když tady mám nějaký prkán. Čekaj, musím vzít jako helbu, helbu můžu. Dobře. Dobře, a chtěl jsem teda ty schody konečně, když mi tady nepřekáží žádný kostlivec. Next page, foundation stairs. Ding, ding. Ne, počkej, tady vlastně nemají být schody, ale... Ne, to bytla. Teď jsem si vzpomněl, tady máme veranda, až pak budou schody, no to jedno. Zatím, když bude ta veranda, do budoucna, počkej. Teď 80, asi jak mě to mlátil za miliard, ne, možná. Počkej, mě to poškozilo, golf, mě ničí, to je něco jiného. Mě z toho, počkej, něco bylo, jo, základy taky dostali. Jo, no, zase o to, tady taky někde, tady. Je o toho medvěda, vědění, jak tady o to. Loukl. No dobře, když už jsem udělal tu chybu. Ještě se vyzkoušíme. Zase vždy schody zruším, jestli dostane něco zpátky, že? Se děláme, upgrade. A kámen, a železo, joj. Ale spíš, no pick-up je můžu přímo. Dostanu zpátky. Asi plenky. Asi jo. Asi jo, čekej, kolik jsem šel, 10 čípů, kolik jsem jich měl, 40, že jo? 10 čípů mi zostalo. Asi. Takže jo, díky moc, mějte se fajn a zdraví vás Albi, tady s mým Šemíkem. Chlapáku, celé dneska to bylo dobrý. Tak se mějte fajn, zdraví vás Albi, ahoj.